Plus i k tomu máme pyramidy o 1 000 000 korun ve dvouváhových kategoriích pro chlapy. No, ale tady to platíme všechno sami. Když se tam jdou jako fakt do té pyramidy, tak ty se tam jdou jako prostě vypnout. Jo, budu tam, na první gala večer budu. Ale do roka, do dne chcem tu arenu. Ta Kolumbie je jako mega bezpečná, jako reálně, tam jsou všude policajti, já jsem takový, že prostě chci všechno hned a já nežiju jako v budoucnosti, já žiju prostě přítomností, takže kdo přijde, že Hector a já. Kámo, Hectorovi dám klidně celý klub, pojď, všechny vyhodím, pojď. Oni se ptali těch holek, jako jestli se nechovám jak debil, tak ne, on je super Kuba, ty vole, to je zlatíčko, nebudu tady vychovávat děti na internetu, o to jsou rodiče. Ahoj, čau, buenos dias, tady Honza. Pozvání do dalšího rozhovoru přijal youtuber, promotér fackovacího betlu a kluk, co se narodil 10.4.98. Ahoj Jakube, vítám tě tady a snad mě jenom neflákneš. Pohoj, nedostaneš fackovanou. Ne, ty vole, dobrý začátek. Díky. Před pár týdny se zvrátil z Kolumbie, kde jsi byl už podruhý. Co tě tam táhlo? Hele, mě táhne ta atmosféra tam. Já tam jakoby nelítám kvůli toho, abych tam jako cestoval, objevoval a takhle, ale spíš mě baví, že tam seš a prostě funguješ tam. Takže prostě máme byt na celém měsíc, kámošema jsme měli a prostě tam fungovaly party a jsem tam nějaký ten výlet do Amazony jsme letěli a takhle. Ale spíš jako to fungování tam, ten klid, všichni jsou prostě takový jako vyčilovaný. My tomu říkáme kolumbijský čas, že se všichni si dávají jako na čas. Tady když si ve fast foodu koupíš nějaký meníčko, tak to máš do 5 minut hotový, ale tam to trvá 15 minut a ještě tam nikdo jako není. Víš, že všichni mají na všechno času. Přijde, řekneš v 11 přijít, on přijde v 11:30 a vlastně se tváří, že jako, ještě přišel brzo. No, že to jako v pohodě, víš, že zácpě. Říkám, kamo, ale tak si tady bydlíš, tak víš, že jsou zácpě, tak přijď dřív, ne? Jako pro mě přijít včas znamená o 15 minut dřív prostě. To je pro mě přijít včas. Můžu potvrdit, dneska jsi přišel o 20. O 20 dokonce, vidíš? Prostě tak on to má být prostě, to je nějaký řád. Ale taky jako klid, všechno jako v pohodička a plánost tam jako je přestěhovat, no asi do budoucna, že mě by to jako až bavilo. Tak? Chci tam rozhodně koupit nějaký byty. Až vydělám na ty byty. Protože tam jsou levný ty byty. Kolik stojí byty v Kolumbii? Hele, 3 KK třeba nějakým baráku vysokým s výhledem, kde je 24/7 recepce, prostě, což je tam nové běžný. Což tady běžný, to je třeba ve Vétavru, ale není to v každém paneláku, tam je to docela běžný. Tak my třeba toho baráku na Vinohradech nemáme. Já to taky na Klimensky nemám, na Novém městě. Ale to, tak tam to stojí třeba 1,5 milionu, 2 miliony. Jako no. Okay. A to je jakoby ještě v tom městě přímo, jakoby. Víš, že to není někde tyhle někde Letňany, vole, něco takového, že to je jakoby takhle v tom centru, co se vyplatí a můžeš to prostě s tou udělat byt na Airbnb. A můžeš si to jako Čech koupit, když nejsi národností Na tím jsem teďka nepřemýšlel do týka, ale mám tam hodně známých a kamarádek, který tak si nějak píše nebo něco takového. A podle mě jo, proč by ne. A můžeš jako na Airbnb, víš co, za to dostaneš třeba 30 tisíc za měsíc, normálně pro nájem tam by stál 8 tisíc přepočtu, takže prostě máš za to evropský prachy a vrátí se ti to zpátky. A z toho žiješ? Z toho žiješ, a lepší podle mě ideálně tam koupit 1-2 byty a sám bydlet v pronájmu, protože ten pronájem je prostě jako levnější a vydělává ti to na to a máš již na živobytí a tak. No. Jasný. Nešlo si z tvých story, co jsem tak čekoval, nevšimnout tvoje náklonost k Pablu Escobarovi, který ho máš asi fakt rád, tak co na něm nejvíc jako obdivuješ? Hele, to není jako, že bych úplně obdivoval. Já obdivuju to, jak byl chytrý, jak byl jako extrémně chytrý. To, že zabíjel lidi a takhle, jo, je to vrah, super. Ale super, skvělý. ne, tak jako bylo to špatný, ale zase na druhou stranu hodně jako dával lidem, prostě chudým stavil tam prostě různý jako zóny pro ty lidi, školy a takhle všechno možný. Takový mě, český Baťa v podstatě. Takový, no, něco podobného. A trošku v jiném odvětví. Ale mě hlavně baví ten příběh, jo? Že prostě to byl nejmocnější člověk na planetě v ten moment prostě a takhle. A i to, jak byl chytrej, prostě, my jsme byli v muzeu a tam je motorka, která je namalovaná na dvě barvy, z jedné barvy červená, z druhé barvy černá. A jsem nechápal proč. A frajer mi řekl, že to je z důvodu, když od někud utíkal a jel na té motorce, tak lidi z pravé strany viděli černou motorku a z levé strany viděli červenou motorku. Takže když to říkali policajtům, tak měli dvě svědectví a neviděli teda, co je pravda, na jaký motorce teda utíkal. Takže vlastně jak ho mohli najít, když někdo řekl, že jel na červený, někdo na černý a ona byla červeno-černá. To je chytrý. Takže takovýhle jako věci, které se na tím podívat, řekneš si, what the fuck, vlastně to dává do prdele smysl, ale v životě by tě to jako nenapadlo, to ne. Já jsem byl z toho úplně hotový. Když mě tak přemýšlím, jako o něm mluvíš, tak chtěl bys si být jako on? Já už jsem jako ne, nechtěl bych být jako on samozřejmě, protože jako žít ve strachu, že tě odpálí kdekoliv, cokoliv a takhle, hlavně ta doba celkově byla asi jako, bavilo by mě být asi takhle mocnej a mít tolik peněz a takhle a dělat si, co chceš, ale rozhodně nechceš být jako Pablo Escobar, prostě udělal taky hodně špatný věcí, zabil hodně moc lidí. A napadlo ho i ty skvělý věci, jako třeba tebe fackovací betlo. To je dobrý oslý můstek, tyjo. Dobrý, že? No, hele, ale to nebyl můj nápad, ale.
Nebyl? Ne. Koho to napadlo? To napadlo dva moje společníky, kteří za mnou přišli, oni si to jako vymysleli, přišli za mnou a chtěla, abych byl promotér té organizace, nabídli mi nějaký měsíční plat. A já jsem řekl, že OK, ale že nechci plat, ale že chci část té organizace prostě, abych byl spolumajitel. Jak velkou část máš? To asi nebudu říkat, nebo jako ono se to dá najít na netu, na rejstříku, 20%. No. Jsem si uvědomil, že to je vlastně veřejný, takže to. Což protože tomu věřím a vím, že to prostě do budoucna může být fakt jako obrovský, evropský, protože oni se znají s Dana Whitem. Dana White udělá slip fight v Americe, můžeme si vyměňovat zápasníky, když to tady rozjedem. Jsou tam nekonečné možnosti, prostě, co můžeme tady v tom dělat. Takže jsem rád, že jsem toho součástí a teďka bude 8.3. tiskovka. Takže na to se moc těším. A 22. dubna gala večer. Přesně tak, v O2 Univerzum. Bude to obrovský, máme tam kromě fackování připravený další zajímavý zápasy. Jaký? Jeden, co ti říct nemůžu. To se dozvíte až na tiskovce. 8.3. Dorazíme. V Royal. Těšíme se. Hele, bez pochyby je to koncept, který je převzatý ze zahraničí. Mm-hmm. Na 100% vlastně. Je to něco, co baví tebe? Šel bys do toho ty sám? Nebo se na to díváš z té stránky toho biznesu, že je to skvělý propojení, dá se na tom vydělat, lidi to bude bavit? Hele, spíš asi ta druhá část, ale asi můžu prozradit, že se tam ukážu na tom prvním gala večeru, no. Takže budeš součástí. To je jako by to je první, doufám, že mě Petr s Patrikem nezavijou, ale jo, budu tam, na první gala večeru budu. OK. Budou tam i další influenceři. Je těžký ty lidi dostat na takovou akci, respektive aby byli ve spojení s touhle akcí veřejně. Je těžký dostat na ten první gala večer, protože neví, co o tom můžou čekat, protože ještě nic nevěděli. Až uvidí ten první gala večer, jak to bude prostě obrovitánský, jak to bude show, ohně, světla, všechno možný, fakt jako obrovitánská show, obrovitánská zábava, tak potom se nám budou hlásit sami, no. Tak bez pochyby se ti to povedlo už u Proma, kdy jste natáčeli videa třeba s Aničkou Šulcovou a dalšíma. Tam někdo, jako většina z nich, podle mě někdo z nich, co tam byli, tak nebudou zápasit. Prostě to jako by bylo hlavní cíl, aby byli jako by naši ambasadoři, aby nás podpořili. Většinou jsou kamarádi, kteří podpořili prostě hlavně mě, protože s nima mám dobrý vztah jako Anička, ta by jinak do ničeho takového nešla, jako kvůli nějakým penězům ani něco takového. Takže to jako z dobrýho kamarádství se mnou, protože prostě jsme stejný vlny jako youtuberů tady v Česku. Takže ta je ráda, že něco takového dělám, to je vždycky jako pyšná, když něco takového jako rozjedu. Takže jako kvůli tomu tam šli, ale je to spíš jako ambasadoři, no, aby se to trošku dalo do toho povědomí. A jo, jako někdo vlastně z toho bude, z toho videa. Můžeš prozradit, kdo? Nemůžu. A celkově z celý akce, kdo tam bude, aspoň jednoho člověka, můžeš říct? Už jsem řekl sebe. A kromě sebe? To říct nemůžu. To se dozví to 8.3. v reálu. A nebo taky na našem YouTube bude samozřejmě livestream. Na náš YouTube ta tiskovka bude online. Já jsem nad tím tak přemýšlel na celou tou akcí, jak to vlastně bude probíhat, lidi se tam budou fackovat, tak co se stane, když se stane něco vážného, třeba někdo umře, dostane takový flákanec, až to nedopadne dobře. Tak co se dělá, když někdo umře potom, no tak se... Pohřeb. No. Ne, ale my to máme trošku ohraničený tím, aby to bylo víc safe, jako například, že těch facek je jenom 5 pro každýho, jo? Že nejedem do nějaký mrtě úplně, aby se tam jako vypínali. Takže jenom 5 facek pro každý a mezi tím máš nějaký recap na 30 sekund, prostě aby se zpamatoval, nebo klidně na minutu, jak bude prostě potřebovat trošku, to se ještě jako dohodneme. A nebude to úplně jako, že do krve, my to děláme hlavně, aby to bylo show, budeme tam mít prostě různý zajímavý lidi, kteří třeba ještě v Clashi nebyli, ani jakoby třeba tam ani nepůjdou, protože prostě ten Clash je super, ale na to musíš mít fakt jako přípravu, prostě musíš něco makat, já makám každý den prostě na zápas s Natanem a tady na to nemusíš úplně jako makat. My to nechceme dělat jako, že sportovní organizace, ale spíš jako kulturní zážitek, nějaká jako zábava, show a ty lidi tam jdou kvůli tomu. Plus i k tomu máme pyramidy o 1 000 000 korun ve dvouváhových kategoriích pro chlapy, takže i v tom se může přihlásit úplně kdokoliv na stránkách redface.cz. A může jít do pyramidy a může vyhrát 1 000 000 korun českých prostě. To je skvělý. Jak se nejlíp připravit na facku? Pohádat se s manželkou doma. Ne, mě zajímá nějaká jako příprava. Víš, ty říkáš, že není to tak velká příprava jako třeba na Clash, ale přece jenom musíš asi nějak... Jo, ty, co tam jdou jako fakt do té pyramidy, tak ty se tam jdou jako prostě vypnout. Ale ty, co tam budou, jako, bude to prostě sportovně udělaný, ale k tomu budou i ty money fighty, nějaký show fighty. Takže prostě to jsou většinou potom jako show, že ano, budou se dát facky jako nějaký tvrdý, ale tak. A tam je příprava taková prostě...
trénovat asi do nějaký lapy nebo tak, hodně otočka toho trubu, švih nějaký, prostě dobře to namířit, ta obrana zase je v tom, že musíš dávat takhle bradu dolů, abys prostě měl to těžit někam jinam, aby tě netrefoval někam to, zadržet, vydržet to, dostat asi prostě pár facek a zjistit, jestli to je vůbec pro toho člověka, nebo jestli to není pro toho člověka, no. A pro tebe to je? Jo, už jsem pár facek dostal. Jaká byla tvoje poslední? Co jsem dal nebo dostal? Oboj. Ale to vyvážíme. Poslední a vlastně to jsem dal dostat, tak to bylo v Grznárovi, no. A on mě na tom natáčení vlastně, od té doby jsem od někoho facku nedostal, myslím. Takže v Kolumbii žádná facka neproběhla? Tak tam jakoby buď se mě lidi báli na té ulici, anebo si mysleli, že jsem jako Kolumbiec. Takže jakoby tam nebylo, tam se mě nikdo nesnažil jako přepadnout. A na těch ulicích jako v Medellínu třeba. A tak no, takže jako báli z toho důvodu, aby mě někdo nebral za slovo, protože jsem potetovaný, osetej, já jsem tmavý, jo. Ne, že bych byl úplně obrovitánská hora, ale prostě ten můj kuku, když koukám, tak nevypadá úplně friendly, když někdo neví, kdo já jsem. No nejmenší taky nejseš, takže... Taky no, jako takže tam myslím, že nic neproběhlo, maximálně možná při sexu něco. A byly nějaký situace, jsi třeba bál na ulici? Z minulej rok, to můžu asi říct, tak... se mi stala taková jako situace, že jsem šel z klubu, byl jsem prostě opilej, šel jsem z klubu, šel jsem sám, protože kamarád už byl na hotelu, jeden zůstával v tom klubu, já už jsem chtěl jít domů, tak jsem šel jako po ulici, to bylo v Santa Martě, a vyšli dva Kolumbíci z pozarohu, nějak se smáli, koukali na mě, říkali něco španělsky, já jsem řekl, že no gracias, protože jsem se, že mi nabízejí drogy. A pak řekli, where are you from, tak jsem na to neodpovídal, typek vzal, chytl mě za rameno, dal mi nůž k břichu, ale já jsem byl tak ožralý, že jsem si nevšiml ani toho nože, takže jsem dal na tu ruku, ať na mě jako nešel, a šel jsem dál. A pak jako po dvou sekundách mi vlastně došlo, že mám roztrhlý tričko, jakoby, že jako, co se vlastně stalo, podíval jsem se na něj a on jako stál tím nožem a koukal na mě, jsem úplně idiot, jsem nepoznal, že mě chtěl přepadnout, jeho kámoš se hrozně smál. A v ten moment jsem vlastně dostal mega strach, kam ty vole, a šel jsem jakoby dál, oni mě nechali být prevzadu, už šli zase lidi, to byla docela frekventovaná ulice. Ale pamatuju si, že to jsem měl hodně strach od té cesty domů, protože jsem šel těma uličkám, furt kam ty koko, a furt jsem se otáčel zase, by si za mnou jako náhodou nejdou nebo tak. Ale to byla jako náhoda, ta Kolumbie je jako mega bezpečná, jako reálně, tam jsou všude policajti, všude tam je všude tolik policajtů, jako jich je třeba tady, když na Václaváku, když je nějaká demonstrace, tam je fakt jako hodně policajtů, a tam se ti maximálně stane, že ti někdo nabízí sex, a nebo drogy, nebo takhle, ale jako, že by ti tam... Samý příjemný věci, co prostě potřebuješ, když v Kolumbii, ale... Tam se ti jako nestane, že by tě umyslel někdo jako normálně jako přepadávat. Tady to prostě byla podobně jako moje chyba, já jsem šel sám, měl jsem na sobě chain, hodinky, ještě jsem si předtím vybíral peníze, tak jestli mi třeba viděli, že si vybírám peníze nebo takhle, takže to byla jako schoda náhod, a byl jsem prostě na špatném místě ve špatný čas, takže jinak je to fakt jako bezpečné místo. To se ostatně může stát i v Praze. To se ti úplně to samý. Možná jako tady na Žižkově se ti to stane víckrát, než tam v Kolumbii. Než v Kolumbii, jasný. Pojďme zpátky těm fackám. Mm-hmm. A když pořádáte tak velkou událost, event, kterýho si součástí 20% organizačně, tak jak se zhání prachy? Jak se zhání sponzoři? Je to přece jenom trošku jako kontroverznější věc? Není to úplně pořádání dětskýho dne? Jasný, no. Ale tady to platíme všechno sami. Jakoby platí to ty moje společníci, protože oni jsou prostě podnikatelé, mají nějaké firmy velké a takhle, takže mají nějaké ty peníze na to do toho vložit, protože tomu věří a taky se jim to z toho prostě splatí. Takže zatím jako sponzory jsou to většinou partneři, kteří se motají kolem těch lidí, protože jeden z nich, Petr, tak ten prostě chodil s Vemolou do rohu, prostě dělal mu manažera, má pod sebou Pudilovou prostě a takhle, takže se docela rá, jako vyzná v tom MMA světě, takže má na sebe navázané nějaké ty firmy a takhle. Stavebniny a všechno možný, takže jako ty peníze tam jsou a to je možná i výhoda naše, že oni fakt do tomu věří, dávají do toho hodně, hodně, hodně peněz a díky tomu můžeme být prostě velký a jako první gala večer udělat Foot Univerzum, prostě udělat k tomu fakt jako promo i offline nějakou reklamu, billboardy, tramvaje polepený budeme mít, doufám, jestli to tady dopadne. Takže to bude fakt jako velký a věříme tomu, no. Kolik má kapacitu vůbec o tu univerzum? To záleží. My to budeme mít na nějakých třeba 500 lidí, protože to asi můžu prozradit. Jedna ta strana prostě bude zadělená kvůli tomu, že tam bude letka, bude tam to pódium, kde bude ten stůl. No, není to MMA, aby tam byl oktagon prostě ve prostřed, takže tam přijdeme o nějakou tu část, takže budeme mít méně než Clash například. Ale jinak třeba 500, no, což vlastně není ani tolik. No, mně to přijde docela dost. Fakt. Vyprodat lístky na takovou akci. Ale do roka, do dne chcem O2 Arenu. Ideálně takže do konce 16 tisíc. Nebo jaká kapacita O2čka? Myslím, 16-17 tisíc takovýho. Tak tam budem taky zaterasovat jednu tu stranu.
Takže nevím, kolik to, ale chceme tak do roka, no, buď na konci roku, nebo přesně za rok. Myslíš, že to vyprodáte teďka, O2 Univerzum? Určitě. Jo? Máme tam jako tak zajímavý zápasy, které jako by někoho ani nenapadly. A nejsou to jenom jako influenceři, ale jsou to prostě zpěváci, herci. Až takhle? Hmm. Známe je? Znáš, no. A nikoho neprozradíš? Neprozradíš nikoho, to okay. Si rozbíte všechno 8.3. na těchtoce. já to budu ještě zkoušet dneska párkrát, třeba to... Ale mě úplně nezlomíš. Dám ti jméno za 10 tisíc jedno. 10 tisíc? Za jedno jméno. Hele, to mi za to asi zase tak... Nebo jakých 10 tisíc? Obchodník. No Pesos ne, vole. Třeba rupí, to ti klidně dám. Pesos určitě ne. Vedlo tě k tady tomu organizování, nebo toho, že součástí třeba i to, že jsi byl součástí, nebo seš součástí sám Clash of Stars? Přišlo Clash jako... of the Stars? Promiň za předložku. Hele, tak já bych sám bych nic takového nikdy neudělal, vlastně organizačně. Tam jsem jako nejmenší ryba v tom Red Faceu, máme tam prostě Míšu, máme tam Betty, který jsou prostě mega šikovný a maké na tom a já tam vlastně... Teďka úplně, jak jsem na tom tréninku, tak tam jako moc jsem tam seženul ty čísla nějaký jako lidi nebo takhle, ale nemám na to úplně čas kvůli tomu tréninku na Clash. Každopádně bez toho týmu, co tam máme postavený, tak by nic takového nevzniklo a já bych nic samotného takhle jako sám nevymyslel ani, takže to, že oni za mnou přišli s tady svou nabídkou, tak podle mě pro mě byl nějaký dar z hůry, že bych to měl přijmout a samozřejmě jsem tomu věřil, protože vím, jak ten Clash jako funguje a vím, že to je prostě velká věc, takže vím, že i tady to může být velký a že to může být monstrózní a že tam máme možnost to udělat prostě obrovitánský. Zmiňuješ trénink, ty jsi dneska byl na tréninku, tak jak probíhá tvůj každodenní boj v přípravách? Trénu každý den s Mariem, Underground Gymu, TCB Gym a makáme prostě každý den, lapy, zem, různým kondice, všechno možný, no. Každý den, kromě samozřejmě nějak třeba soboty nebo neděle, ti víkendy si dávám jako na nějaký rehab, abych byl jako v pohodě, protože to je fakt jako náročný i pro mě, nebo zvlášť pro mě, který jako není žádný úplně sportovec vlastně, i když jsem jako sportoval hodně, ale vždycky tak jako do úrazu maximálně tak. Takže tak. Takže každý den se stanu, uvařím si jídlo, něco udělám, nějakou schůzku nebo co takhle. Co jíš teďka? Hele, já dietu držet nemusím. Já mám 80 kilo, jdem v 80 kilech, takže já jsem úplně v klidu. Ale samozřejmě se snažím nežrat jako nějaký prasečiny. Já si vařím rád, bavím. Ale prasečiny, před chvilkou si říkal, že by si dal kebab. Tady ale kebab je v pohodě, to máš maso, to maso není smažený, to se ti točí na tom ohni. To je fakt. No, takže, hele, a to koření tam a ty omáčky. A to koření, tak se to nabez omáčky, no. Ok, tak já na to domlím potom. Ne, tak hele, já mám takový výdaj jako denně, že já si můžu si nic, co chci. Důležitý je prostě nechlastat. A soustředit se hlavně na to, no. Třeba teďka jsem jako zjistil, že musím trošku víc začít jíst zeleninu, protože mi přijde, že jsem dost jako vždycky předspaný nebo takhle, takže prostě sám si to upravuju ten jídelníček podle svých pocitů. Takže hlavně si prostě vařím, no. Neobjednávám, baví mě to. Takže jako třeba jsem tam měl dneska rejži, která tam byla stará 3 dny v lednici, tak jsem to udělal smaženou rejži prostě s tofu a se zeleninou, že nepotřebuji vždycky jenom maso, že mi i chutná tofu a je to vždycky taky jako lehčí, nabije tě to víc energie. Tak rejži se nic nestane, ani týden, to je v pohodě. Jo, doufám, no. Doufejme. No, ale uvidím dneska během té hodiny tady, jestli budu muset na záchod. pojďme na peníze. Kolik tak může vydělat fighter Clash of the Stars? Tak to záleží. Od 10 000 do... Do? Přemýšlím. Do 300, v korunách se bavíme, do 300 nebo zase v nějaký výměně? Jo, v korunách, no. Do 10 do 300, záleží kdo co. A jaká je tvoje meta? Co bys si chtěl splnit? Za zápas? Půl míče, pak mega. To není špatný. Taky nízký ty. Hele, já chci zápas s Denim. Furt to všude říkám. On mě vyzval potom a myslím, že tady ten zápas už přesáhl hodnotu 300 tisíc, možná 400 tisíc za ten zápas, že to je prostě tak velký zápas, který bych chtěl vidět každý, že i to by třeba podle mě vyprodalo O2 Arenu u nich, jakoby. Víš, že máme hejt a teďka to říkám jako sice možná trošku ego up, ale jako pojďme si jako dát karty na stůl. Je na to líci prostě, čistého vína. Ano, přesně tak, jsem se nemohl vyjádřit. Tak my máme takový hejt spolu dlouho a je to reálný hejt, není to nic vymyšlenýho. Já kdybych ho někde potkal teďka po tom všem, co jako, že mě vyzývá ty vole a pak si říká furt víc. On si řekl nějakou cenu, oni za ním přišli, že OK, tak my ti dáme a on zase, že chce další. Tak po nějaký další měsíci, že OK, tak my ti to teda dáme, tak zase se dal další jako to. Takže on se jakoby bojí. A na druhou stranu je to asi dobře, že to fakt má nějakou svoji hodnotu, ten fight, že to
furt se stupňuje, no, že by to mohlo být jako hodně chtěný a že ty lidi by to podle mě jako hrozně chtěli vidět. No a myslíš, že se dočkáte té roviny, že tam bude částka, na kterou si klapnou obě dvě strany? Já se asi nemyslím, no, jako bavil jsem se o tom s Klešem, říkal, že jako si úplně nemyslí, že to dopadne, že jako víš, že jenom z toho důvodu, že dá to jako jemu takový prachy, to je jako, že u něj by to problém nebyl, ale jemu, ty vole, teď... Uvidíme, jak to dopadne. Jsou to i jiné věci, jako třeba Red Face, který dopadnou a 8.3. se těšíme na tiskovou konferenci. Přesně tak. A nebo i na YouTube, Clash of the Stars, Red Face. .cz. Hele, v minulém roce si navštívil Istanbul hned ze dvou důvodů, takových beauty důvodů. Nový zuby. Ještě jsem si nechal zvětšit péro, to jsem nedával. Ja, takhle, takže nový vlasy, nový péro a nový zuby. Ne, péro. Tři v jednom. Šel bys do těch proměn, všech třech, i kdyby se nejednal o spolupráci? Vlastně asi nešel. Já jsem jakoby neměl čistý jako barter nebo tak, samozřejmě dostal jsem výraznou slevu, ale ten první podnět byl z toho, že se mi ozvala firma přes kamaráda, že říkám ze strany, hele, a co vlasy, nějak mi to napadlo, on, jo, já mám kámoše, co má prostě new hair, říkám, fakt, tak jsme se zavolali a on, no tak bylo úterý, on, no tak jsem se domluvil na podmínkách a tak v sobotu letíš a ty vole, OK, tak jsem jakoby letěl, a takže kdyby to možná se takhle, já bych nezaplatil si za to 90 tisíc, ale dostal jsem výraznou slevu, takže prostě jsem měl tu možnost prostě tam letět a takže to bylo takhle narychlo a jak jsem s tím byl spokojený, viděl jsem, jak ta klinika je čistá, přístup super, byla tam delegátka, která prostě měla turecký, český, všechno překládala, měl jsem osobního řidiče, prostě pětihvězdičkový hotel, všechno jako super, tak potom jsem jako říkal tomu kámošovi přes léto, nebo kdy to bylo, že no, nechceš udělat, že na zuby, že to bylo jako zuby, byl pro mě věc, kterou jsem si chtěl jako vždycky vlastně udělat, jo, ale je to prostě drahý, protože já jsem ty zuby měl rozvrtaný, byl tam hodně jako hodně kazu, pak hodně i těch výplní a všechno a bolelo mě to a takhle a na tu opravu by to trvalo hrozně dlouho, třeba jako fakt jako několik měsíců a já jsem takovej, že prostě chci všechno hned a já nežiju jako budoucnosti, já žiju prostě přítomnosti, takže když si typu, že co budeš dělat za 10 let nebo takhle, ty vole, já dítě tady za týden nemusím být, někdo může srazit auto nebo někdo může podříznout, jakoby. Ne, že bych žil nějaký mafiánský život, ale prostě víc to náhoda je blbec, ve špatný čas na špatném místě a prostě může se stát cokoliv. Takže jsem mu říkal, jestli nechci udělat něco se zubama, a on, jak já už mám těch firem, ty ve, že už nemí co dřív, protože dělá karavany, všechno možný. No a pak mi v letě volá, že no tak jsem udělal New Smile, tak kdy letíš, a jo? Tak jo, tak v říjnu. Tak jsme se jako domluvili a letěl jsem, no. Takže to bylo jako podnět, hlavně ty vlasy, to byl ten prvotní podnět toho, něco takového podstoupit. A když jsem to podstoupil a hlavně jsem viděl, že to ty lidi baví, bylo to věc, která byla tabu, všichni se to styděli, ty chlapi, a takhle s nikdo o tom nemluvil. Což třeba nechápu, mi to přijde úplně normální věc. A tak se to, kdybych věděl, kolik influencerů tam bylo a styděl se za to, nebo to ani neřeknou, nebo kolik jako reperů, herců a podobně, víš, a neříkají o tom, řekli, že no, mastička, ty vole na vlasy a náhodou mi začaly růstat vlasy, kde tam v životě nebyly. Tak jako by jsem o tom dával i ven TikToky, videa na Instagram, všechno a měl to obrovitánský zásah, jako miliony zhlédnutí. Jak to vůbec probíhá? Tam přijdeš a třeba si můžeš vybrat, jako jaký druh vlasů chceš? Ne, to nebo... jsou tvé vlasy. Jsou tvoje vlasy přímo? Odsud ti vemu ty vlasy, vyčistí to a dá ti to sem. OK. No. Na tím jsem právě přemýšlel, jako kde vemou. Ne, tady odsud, protože vždycky, když vidíš, že někdo plešatý, já jdem si vlastně plešatý. Trošku. Ale, no vidíš, jako, no trošku už ti to jede. Tak vidíš, že vlastně on tady má hovno de facto, ale tady vzadu to má jako raketu. No a to je to místo, kde odkud to berou, oni vemou jeden štěp, tři nechají, jeden štěp, tři nechají, tak se trošku se to jakoby pro mírní ta hustota, ale furt jakoby nejde to poznat vůbec, že mi tam něco brali a dá ti to prostě na to místo, kam potřebuješ. A u těch zubů tam to probíhá jak? Tam ti, no tak zuby, tam ti obodou sejí tvoje zuby a nasadí ti na to zirkonový korunky, no. A ty mají jakou životnost? Ta životnost je, záruka mám 15 let, životnost je 20, 25 let, 30, podle toho, jak se o to jako staráš, no. Takže za 30 let si uděláš znovu výlet do Istanbulu? Za 30 let tady vlastně musím být. To je taky pravda, tady a teď. Ale když tak si uděláš ten výlet. Není problém, jako. Ale když si mi potom, jako, nedej bože, schnil ty zuby, když tak si udělám prostě implantáty, jako, tak co je na tom. Stojí to sice cash, ale tak pevně se budou, my nebudeme, jako. Víš, že všichni to hrozně řeší, tyhle a takhle. A všichni, jakoby, mi píšou, že kvůli mě tam budou chtít lítat děcka a takhle. Říkám, ale ten, kdo bude chtít si udělat zuby, tak by si udělal i bez toho, abych já to dával ven. A reálně vím, já s tou klinikou mám dost blízký kontakt prostě a vím, co tam lítá za lidi. Já vám jednou dám ven fotku, teďka tam jeden týpek, když jsem tam byl, tak prostě se jim ozval, dal jim prostě raketu peněz, že hele, chci ty zuby,
ten to měl úplně jako v prdeli ty zuby, jako extrémně, prostě špatný, že museli vymlátit, obrousit všechno, dát mu tam už implantáty a takhle, víš, že to měl úplně debilně ty zuby udělaný a kvůli mě, že to viděl, tak vlastně se rozhodl, že tam půjde a že bude mít ty vole dobrý úsměv a že to bude super. Víš, a takovýhle lidi tam lítají, tam nikdo, tam jediný mladý člověk jsem byl já a Honzi v té klinice. Takže jako keci, že tam budou chtít lítat děti, vole, a lidi se zdravýma zubama, hovno ty vole, nikdo tam takový nelítá. Jako když máš zdravý zuby, tak asi nechceš nový zuby, většinou. No jakoby u nás dobrý, jako já bych taky to nutně nepotřeboval prostě, ale tak i k tomu, co dělám a takhle, prostě, tak je to jako lepší, hezčí a takhle a hlavně už mě nebolí zuby, nemusím se jako furt trápit tím, že mě tady něco bolí, tady mě úplně super teďka, všechno to vypadá hezky a je to jako to. Sice trošku ještě špatně mluvím, protože já jsem měl jednu stranu, jsem měl původně o narození níž, než tu druhou a oni mi to udělali stejně teďka, jakoby bych to měl jako vyrovnaný, což je lepší třeba, že mě už nebolí jako huba, že to prostě jako by jelo v pohodě a s tím se musíš naučit mluvit prostě. Měl si zuby, s kterým asi mluvil 24 let, najednou tam máš něco jiného, tak to chvilku trvá. U někoho trvá míň, u mě to trvá prostě další dobu, protože to netrénu, takže všichni, že háši, šláš, bába, píčoviny, ty vole, byš to do prdele, ty vole. Je mi to jako jedno, víš, a já to nějak neřeším to vůbec, no. Je lepší neřešit. Třeba intenzita bolesti u té transformace, bolelo to ty zuby? Transformace? Toho procesu. myslíš vlasy nebo zuby? Zuby. zuby. Já na tu bolest reaguju docela dobře, protože já měl dvě operace kolena a tam se mi několikrát vyhazoval koleno, takže se mi stalo běžně. S čím jsi byl na operaci kolena? Se vším. Češka, meniskus, dávali mi tam plastiku vazu, všechno možné, chrupavku mi obrousovali, úplně všechno v tom koleně. Máš docela rád operační sály, jak to koukám. No hrozně, hlavně když jsem byl na druhé operaci a přijel týpek v oberlích, že mě dooperovat, říkám super ty koko, týpek koleno v prdeli. No, právě, takže jakoby mě se vyhazovalo koleno furt, takže jako mě se celý jsem dupl a vyhodil se mi koleno a to je bolest hrozná. Takže ta bolest u mě šla docela dolů, že to tolik jako neprožívám, takže ty zuby dostal jsem někdy na umrtvení ty huby a v pohodě jako. Mě jediné, co mě sralo, že musíš mít několik hodin otevřenou hubu, což prostě je nepříjemný, ale jako nic mě nebolelo až nakonec, když jsem měl náhradní zuby, ty mi sundali, očistili mi to a dali mi na to ty moje zuby. Tak ta anestezie mi nemohli dát tak silnou, aby mi zase neotekla huba, aby to všechno sedělo. Tak potom to bolelo jako extrémně třeba 5 minut. Dal jsem si 2 prášky, bylo to v pohodě, ale fakt to bylo jako bolest, že jsem seděl a úplně mi takhle jenom tekly slzy, protože prostě jak to bylo obroušený a klimatizace, víš, a takhle, tak to bylo citlivý a tak, ale pak jako mě nic jako nebolelo de facto, jako že bylo to nepříjemné. Já jsem do toho měl čištění kanálku a zadělávání kanálku a všechno možné. Zachraňovali mi zub nějaký a takhle, protože prostě to bylo v prdeli. No předpokládám, že zuby asi byly dražší než vlasy. Zuby stály 200 tisíc, no, vlasy 80. Ze slevou? Ne, to už je normální. Hollywood smile, Hollywood smile, balíček stojí 200 tisíc. Tak máš to zase na 25 let. Minimálně. V jednom z posledních rozhovorů v minulém roce si řekl, že tvůj měsíční příjem je 400 tisíc, nebo nejvyšší měsíční příjem za minulý rok. To. Jaký je poměr těch výdělků, co ti vydělává třeba nejvíc? Je to to nebyl, počkej, abych to dal na správnou míru, to byla největší fakturace za jeden měsíc. A to bylo, že přišla, třeba jsem fakturoval Clash a do toho jsem fakturoval další věci a takhle. Takže proto to bylo 400 000. A byl to měsíční výdělek největší? Za ten minulý rok v jeden měsíc tolik fakturace, ano. Ano. A jaký byl aby tady nebylo, že vydělávám 400 měsíčně. Berňáku, já tam ty daňový dávám dobře, ty daňovka, jo? Ne, že bych to vojebával. No teďka máme daňový přiznání. No já vím, no. Super. Tak jaký je ten poměr těch výdělků? Co ti vydělává úplně nejvíc? Nebo kolik bylo nejvíc těch 400? Hele, já nevím. Ani. Mě se vždycky každý ptá, jako co mi vydělává. A já vždycky tak jako něco jsem tam něco fakturu a něco se mě to vždycky jako uživí na ten měsíc. Těch 400, tak to byl samozřejmě Clash. Do toho už byly kempy podle mě vlastně. Moje tábory, co dělám, Scoot Campy s Dalsko Bike, s Honzou. A tak to mám samozřejmě taky nějaký peníze. No ty těch aktivit podnikatelských máš dost, přesně jak říkáš, ty kempy, do toho ještě produkci, pořádání akcí, to ještě pořád jede? Pořádáš akce Ale a party? Já jsem dělal naposled na Halloweena a pak jsem odletěl do Kolumbie vlastně a teď jsem se vrátil. A chci dělat tur po Česku, po klubech, nechci to dělat v Praze už, protože Pražáci jsou hrozně nevděční tady to. A fakt, jako víš, tak tady je strašně hodně akcí, které tě rozptylujou. No právě, no, a my to udělali fakt jako pořádně, prostě jako production to dělal pořádně, vole, dělali jsme tropical party, kde jsme dali prostě výřivku, palmy, písek a takhle, prostě bylo to fakt jako hezky ozdobený všechno, ale prostě ty lidi to neocení a radši jdu na nějakou party, kde prostě dají 2 DJ za večer a dejte nám, vole, 300 korun. Halloween, ty vole, my jsme dělali Halloween ve Fashionu a to bylo vlastně tam sněl
takovou výzdobu, ty vole, že Hector tam byl dokonce na tom Halloweenu, ty kokot. Si pamatuju, to jsem byl úplně hotový. To byl první akce, na který jsem on ukázal po ty odmlce. Mm-hmm. A před to akcí mi přišla manažerka klubu, že hele, Kubo, máme tady rezervaci na jeden VIP stůl, jako, jak, jestli to není problém, říkám, v pohodě, okay. A kdo přijde, že Hector a já. Kámo, Hectorovi dám koně celý klub, pojď, všechny vyhodím, pojď. Takže ten tam byl ještě díl než já, dokonce na té party. Co ty kempy, ty probíhají jak? Ty jsou přes léto předpokladám? Ty jsou přes léto, červenec, srpen, a máme 8 týdnů, maximálně pro 400 dětí, každý 50 dětí na jeden turnus. A je to furt v prodeji, skutkem.eu. Doufám, že to nebudete cenzurovat. A to probíhá tak, že tam jsem od rána do večera, každý den prostě já nemám prázdniny, takže festival a podobně jako vůbec neznám. Teďka budu na festival na Otvíráku, vlastně tam budu mít nějaký stánek, co se mi ozvali, nejspíš to dopadne, z Gizmány právě. A jinak prostě jsem tam každý den, máme tam instruktory, kteří učí ty děcka jezdit, máme tam nějaký doprovodný program, přijedou hasiči, udělají tam pinu prostě pro ty děcka, balonky s vodou, mlátí se tam v tom. Teďka tam budou mít pingpongové situaci, můžou hrát nějaké jako, víš, takové jako doprovodné věci, aby tam měli, máme tam takovou hru, co jsem jako vymyslel. Skládání jakoby dílu z koloběžek, kde jsou týmy, máme vytisknutý na kartičky, kde jsou různý díly koloběžek a vždycky je jeden tým, který jde proti sobě právě, aby to schovám pod tím areálu, kde spějí a hledají to, kdo to první složí, tak vyhrává, postupuje do dalšího kola, takhle se to jako, taková pyramida vlastně. Vyřazuje, nejde to teda vyfackování, ale... to pak přijde taky, to je večerní program. Přesně tak. Takže jako je to super, no, jsem na to, to je asi jediná věc, kterou jsem jako zatím dokázal, jako fyzicky. Red Face ještě teprve proběhne a hlavně v Red Face jsem nic zatím nedokázal, to prostě zasluha týmu, ale tady to prostě s Honzou jsme dokázali a to je podle mě jako první věc, na kterou můžu být jako pyšnej. To mít tak čísla, můžeš být pyšnej i na YouTube kanál, který máš. No to jo, ale tak ty vole čísla v dnešní době může mít každý druhý. Ty se nebojíš trošku kontroverznějších spoluprací, třeba Hot Pepper Sprague, která je tvoje poslední, nejnovější. Vysněná spolupráce. Vysněná? Z jakého důvodu? Hele, já jsem ten klub objevil v koroně asi, když to byl taky ty pomlky nebo tak. Za mě tam jeden kamarád a já jsem z toho úplně jako nervózní, protože jsem nevěděl, jako, jak mám vlastně reagovat na ty holky. Holky tam za to prostě chodí a ti se to popovídat a pak vlastně tím koupíš třeba drink nebo takhle a z toho prostě oni mají cash. Není to v žádný sexuální službě, nic, žádný jako prasečený, nemůžeš tam na ně šáhat nebo jako úplně ošáhat nebo takhle blbosti. Samozřejmě tanečky a tak, ale nejdeš si tam zapíchat do nějakého kamrlíku. Já jsem byl nejdřív jako nervózní, pak jsem to zalíbilo, povídal jsem tam s nima takhle jako v klidu všechno. Tak jsem dokonce jednu dobu chodil sám, já jsem si koupil pivo, bramburky, tak jsem koukal a prostě pivo, tam někdo přišel, čau, jdeš v Rýsku, jo, sest, pivo, a koukal jsem takhle na to. No a nechal jsem tam jako dost peněz, prostě za všechno možné jako pití a podobně. A fakt mě to tam baví, jo, s porovnáním dalších strip barů, tak tady to je takový jako přátelský, je to takový jako friendly, taky jako čistý, víš, že tam nedělají žádný úplně jako úchylnosti, že se tam nestrkají ty vole snad ruce do sebe, tak on co dělá golfáči třeba. Takže jsem byl rád, jsem je oslovil, původně teda kvůli Red Face. A k tomu jsem jako řekl, že no a ještě já budu mít zápas, tak kdyby náhodou si šel domluvit za nějaký prachy jako spolupráce nebo takhle. Red Face nakonec nějak nedopadlo, ale mě, že jo, že mě majitel si pamatuje, že jsem tam často chodil, že mu to dává smysl, že jsem prostě zákazník a že to, hlavně ty holky mě tam znají, takže oni se ptali těch holek, jako jestli se nechovám jak debil, tak oni, ne, on je super Kuba, ty vole, to je zlatíčko. Tam žere chipsy. To jsem žere chipsy a dává mi tam místo keše, ty vole, mi tam dává takhle bramburky, takhle lotky, to je super, jo. Ne, takže za to jsem byl jako mega rád, a že to vyšlo a doufám, že to bude. Máme spoustu plánů, chci tam natočit třeba v zákulisí strip baru, víš, že kdo tam nikdy nebyl vlastně, tak zavírač se prostě tam projdu a budu dělat blbosti, čepovat si pivo, ukážu šatny, kde, jak tam vlastně vypadá a víš, takový jako zajímavá věc, kterou jako třeba nikdo nezná, ale můžu to vidět, nebo oni mají i vlastní loď, nějakou spolupráci s někým, máme obrovitánskou jachtu prostě na Vltavě, kterou si můžeš pronajmout za 10 000 na hodinu a já budu mít narozeniny. 24. A chci tam udělat jakoby party takovou jako na YouTube video, aby tam lítal dron a kameraman a takhle. Kam pozvu influencery, Aničku Šulcovou a podobně prostě, že to bude party beer pong, nebude tam že na hodiny a takhle, ale beer pong prostě jo, dort, výřivka tam je, nějaký dvě holky, o tam to teda vemu v plavkách třeba nebo takhle. Taková ta americká party, jo, ale jo. V Česku na Vltavě na lodi. Takže takovýhle jako koncepty, jaký zajímavý jako videa, který by mohli bavit jako lidi, no. Těšíme se na pozvání. Na narozeninovou party. No, já budu dělat ještě asi jednou pro jít z lidí, protože tam je blbý, že tam je kapacita maximálně 10 lidí na tu loď. Jo, ta loď je obrovská, ale to je jako v autě, když máš, tak musíš, když tě zastaví policajti, tam se vyjde třeba 40 lidí na palubu. A když tě zastaví policajti, tak každý musí mít své místo.
takže tam kapacita 10 lidí. Sedět. Jasný. No. Jak se na hudbě pro Sprák díváš z toho hlediska, že sleduje docela mladý publikum? Hele, tak já vím, že mě sleduje zvětšině spíš to starší publikum. Už to jak to máš procentně? Tak procentně to nic jako neznačí, procentně samozřejmě nevíc, mám 18 až 24 let, pak mám 25 až 30 a pak je 17 až 18. Jo. Ale to si samozřejmě může naklikat kdokoliv, já to spíš koukám na to, že když jsem měl propagaci na vlasy, tak přišlo ke 100 klientům. Protože přišla raketa klientů, hodně se o tom, teďka jsem potkal jednoho Slováka, který říkal, že kámo, já jsem teďka viděl, jak nějaký ten blbeček z Goldbeat, ty vole, tě tam nakládá, že tvůj marketing nefunguje. A přitom já jsem tě vůbec neznal, dozvěděl se o mě jenom díky tomu, že jsem dělal videa o vlasech a vůbec mě do té doby neznal, víš? Takže to měl zásek obrovitánský a vím, že těch klientů tam chodilo ode mě hrozně moc. I ty zuby, ty, já jsem se ani nevrátil, už přišel jeden klient, který si zaplatil zuby. Takže vím, že ta vejkovka je trošku jako jiná. A vidím to i, když potkám i ty lidi a takhle. Zvlášť, jak jsem tady dlouho, tak hodně těch lidí se mnou vyrostlo. A já si nejedu na nějaké věci, jako já jsem dost otevřený ohledně všeho možného. Já si nehraju na to, že nechodím do klubu, že nepiju a že jsem svatoušek. Takže ode mě nikdo nemůže nic očekávat, že budu tady dělat reklamu na Sparkis nebo něco takového. Sparkis se to jmenuje, to hračkařství? Ano, Sparkis. No. Nebo Hemlis. Hemlis, no. A Sparkis taky existuje. No. Takže jakoby já jsem tady tomu otevřený a taky teďka dělám reklamu na Fortunu, to je můj nový partner, který teďka dopadne stále. Já nemám s tím jako problém. Víš, dávám tam, že to je prostě od 18 let a že ministerstvo zdravotnictví, teda financí varuje a takhle. Takže já to prostě beru tak, že já jsem nějaký médium, kam si firma zaplatí nějaký promo a je to tam, jako na televizi taky, když se někdo dívá 50, tak tam máš reklamu na kasino a takhle. Jasný, no. Víš? A to je prostě o výchově dítě, to je, jako když to dítě je dobře vychovaný, že prostě tady to jako nemůže dělat, dokud mu není 18 a i když to bude dělat potom, tak s nějakou čistou hlavou a s nějakou myslí, jakože, že nemůže do toho hrát všechny prachy, co má a takové věci a že to není úplně dobrý a že tam jsou nějaký pravidla. Já nebudu vychovávat ty děti, já je vychovávám na kempech, kde se k ním chovám slušně, všechno, ale nebudu tady vychovávat děti na internetu, o to jsou rodiče. Souhlasím. Dělej si to, jak chceš, jak uznáš za vhodný. A já ti moc děkuji za rozhovor. Je to všechno. Je to všechno. To bylo nějaký 20 minut, ne? 8.3. a 22.4. Přesně tak. Díky moc. Ať se daří. Čauky. Jo.